S ďáblem se nebavím, kapitola 3. Rozptyluj. Zdar synovče, hochu, poslyš, ještě k té argumentaci, o které jsme si psali minule. S argumentem je ta potíž, že přináší náš zápas na stranu nepřítele. I on umí argumentovat. Tím, že svého klienta přesvědčuješ, probouzíš jeho rozum. A když se probudí rozum, nikdy nevíš, jak to skončí. Kritické myšlení, fujtajbl, ani se mi to nechce vyslovit, je bezesporu ohavná věc. Naštěstí pro nás, oni jsou tak zabednění, že si všichni myslí, jak kriticky myslí. A jak ti, co nemyslí, jsou vždy ti druzí. To bys ani v pekle nevymyslel. Díky tomu umíme spoustu mozkových pochodů relativně snadno usměrnit v náš prospěch. Viva conspiratio. Přesto platí, že se věcné argumentaci musíš z principu vyhýbat. Akorát bys v klientovi podporoval velmi nebezpečný zvyk. Mohl by se začít zajímat o podstaty věcí namísto o bezprostřední události. Píšeš, že je dost online. Tak se postarej o to, aby měl na očích co nejvíc zážitků, emocí, afér a slev. Bez přestání ho rozptyluj. Nekonečným proudem smyslových věmů. Ať má dojem, že díky tomu má rozhled, že se vyzná, že ví, co se po světě děje. Podporujeme klienty, kteří jsou přesvědčeni, že právě oni mají kontakt s realitou, a to takzvaně v kontextu. Být ve středu událostí pro něj musí znamenat skutečný život. Tak skutečný, že ho ani nenapadne zeptat se, co si pod pojmem skutečný představuje. Strejda zmar.